Tak tohle bude čete zajímavý téma, jo, na diskuzi. Češi se snaží na Vánoce šetřit, rozpočet pečlivě plánují, dárky koupí je nejbližším. Kolik utratíte za dárky letos? Uh, já to číslo nebudu říkat s zavolením, ale myslím si, že je to daleko míň než v předchozích letech. A není to kvůli tomu, že bych se jako snažil šetřit, ale kvůli tomu, že mi přijde, že už jsme se naučil jako by, nekupovat sračky. Chápete jak to myslím? že prostě radši koupíš jakoby někomu něco, co jako reálně fakt použije. Takže třeba dám příklad. Mojí sestra se teď narodilo dítě, má nádhernou holčičku a vůbec je svou zdraví. A prostě moje sestra chtěla, abych jí koupil něco do kuchyně, tak jde prostě koupím. Chápete, jo? A než abych prostě vyhazoval jakoby prachy z okna za něco, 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 něco prostě, tak radši jakoby koupím něco, co potřebuje. Nebo třeba prostě mojí mámě se rozbila televize, tak jsem jí prostě koupil televizi. Úplně jakoby stejná situace, že jo? Koupil si Mirce elektroauto, kámo, to se plánuje na příští rok. Hele, Mirka, Mirka dostala letos zásnubák. Ten byl drahý jako kráva. <laughs> A to ji musí stačit, aspoň jako třeba na půl roku, jo. Jako fakt, fakt ne, děkuju. Na nás asi vyjdou letošní Vánoce? 15 000 korun, to je rozpočet, se kterým počítá více než 71% domácností, ale spolně to vyplývá jo. z průzkumu společnosti Provident Financial. Vzhledem k vysokým cenám... Je to, je, to, je, to, je to správně? No, ale to jsou to jsou jenom dárky, ne? Protože oni ještě budou strašný prachy, budou stát jako třeba suroviny na salát, že jo? Uh, Pražáci třeba kupují cukroví a moc ho jako nepečou. Že mi prostě přijde, že on jakoby jeden rozpočet na Vánoce, tak nejsou jenom dárky. Že to je mraky ještě věcí okolo, třeba já nevím, uh, benzín, když vo objíždíš ty volety, že Originu po, uh, po republice třeba nám se budou lidé ale snažit maximálně šetřit. Nejčastěji na dárcích a také mají v plánu obdarovat pouze ty nejbližší. Výzdoba, no jasně. Dárky, cukrový dekorace a úklid. Seznam toho, co je před Vánoci potřeba nakoupit a zařídit, může být pořádně dlouhý. Stejně tak i účet. Téměř tři čtvrtiny domácností nechtějí za letošní Vánoce utratit celkově na nákladech více než 15 000 korun. Mezi nejnákladnější hmm. vánoční položky patří dárky. Podle průzkumu za ně 36 domácností utratí méně než 5 000 korun. 32 se chce vejít do rozpětí 5 až 10 000 korun. Jo, tak také měli podobný, Také měli jedné Vánoce, Domlu, dom, domluvili, že nebudeme, nebudeme jakoby utrácet, že se nebudeme dávat dárky, a pak to bylo v pohodě. Jo, takže já mám doslova jiný strom, který nesvítí prostě. To je možný, vole, to je musí něco na tom svítit do hajzlu, ale... To je, ten, to je, ten loňský strom, který se mnou zdobil Jacob. A on mi vzal ten řetěz, který na něm svítil. Takže nesvítí, já. Já jsem se takhle na to vzpomněl do hajzlu. Možná že, ho mám, možná, že ho mám vedle, ten řetěz. Ten bílej svítil. Jaký bílej? Robo, prostě tě bavíme se o, strom, o stromu. Jak, jaký bílej svítil? Svítil? Jo, my, my, k tomu máme jako i záznam, jo, že svítil. Neuvěřitelný. To je možný, vole, tak to, počkej, to nebylo ti z vole, kámo, tohle. Měl si nejstrom. Ne, to je akorát z vole. Nemůžu ho najít. Uh, jaký bylo téma? Peníze. Jo. Tisíc korun. 32% se chce vejít do rozpětí 5 až 10 tisíc korun. Češi se snaží letos ušetřit. Buď si nějaký limit, anebo nebo uh, zúžují ten okruh obdarovaných třeba na tu uší rodinu, ale šetří vlastně i na těch ostatních věcech. Například uh, lidi očekávají, že použijí uh, výzdobu z minulých let, uh, případně si napečují cukroví sami. Domácnosti si nebudou moci dovolit. Mně teda od... obecně přijde, že strašně málo lidí jakoby, kupuje výzdobu víc víckrát než jednou za třeba pět let, myslím, to to. tak rozumíš. Máš místo mozku Minulý rok jsem navrhol Secret Santu, kedy jsme si tahali jména a každý dostal a dal iba jeden darcek. Tohto roku mi to už nepreslo. D. Jo. Já jsem to chtěl taky letos udělat, uh, protože mi přijde, že to je třeba strašně jakoby, zábavný nápad tohleto. Že ty vezmeš prostě třeba 100 dárků, který potom jakoby, náhodně rozdistribuješ mezi lidi ale prostě jsme to nestihli, no. Jako tenhle ten konec roku je úplně největší peklo časový, časový, než jsem, kdy, než jsem jako kdy, přepokládal, jo. Uh, mě zajímalo, kterých lidí se ptají během těch průzkumů. No tak ptají se lidí, kteří ti odpovídají, no. Jako, mně teda obecně jako přijde, že pokud tady někdo tvrdí, že průměrná domácnost plánuje utratit z dárky do 15 tisíc, tak to je podle mě naprostá jako realita, no. A bude to dost možná ještě míň v tom roce vysoké inflace a zdražování dovolit tolik utrácet. Nehodlám něco nakupovat, protože jsou důchodce, vycházím od důchodu dochodu. důchodu. Kupuje jenom dítěti tak asi dva tisíce. To je tak jako by do těch 10 tisíce musíme vejít. 15, 20 tisíc maximálně. 3 tisíce na jídlo a 7 tisíc na dárky. Na dárky tak 11 tisíc a tak 2, 3 tisíce na jídlo. Na letošní Vánoce mám rozpočet asi 15 tisíc. Podle průzkumu u Čechů vedou jedno. Ne, tak znači... to je potom jasný, protože oni se ptají lidi, kteří chodí ve. Takže tam nejsou žádní kryptolordi, prostě streameři a tak. Takže samozřejmě, že pak jakoby, ty data vycházejí trošku jinak, než tady v chatu, že jo? Online nákupy. Vzhledem k tomu, že já nemám možnost internetu, tak já v kamenných obchodech, když už. A kdo utratí za dárky 15 tisíc? A tobě to přijde patrdy jakoby hodně? 15 tisíc? Jako já ti dám příklad, jo? Když potřebuješ nějakou elektroniku, tak to je dost málo. Chápeš? Že to mi teda přijde, že když se bavíme, bavíme, bavíme o něčem podobným, uh, tak je uh, to nevíde nikdy, jako no. To je 500 euro třeba. No to je ještě možná trochu víc, ne? Uh, 15 tisíc, kolik to je v eurech? 611 eur. No, takže to je 600 euro, no. Však se kupuju na tě sama, táta mi platí poštovní. No jasne. Pro běžnýho člověka to je vážně hodně. No my se teď bavíme, ale ano, my se bavíme o domácnosti. Jo, že teda... Nějaká standardizovaná domácnost tak je, že máš, já nevím, rodiče, oba dva třeba pracují, a pak tam máš, já nevím, jedno dítě, dneska bych tak jako řekl, aby to vycházelo asi. Já bych řekl, že, že, že strašně záleží, no. Že strašně záleží. Možná, že by bylo opravdu férově říct, že to nemá být 15 tisíc za dárky, ale 15 tisíc za celý Vánoce jako takový. Protože prostě přesně seš pak v té situaci, že tady někdo prostě koupí dárky koupí, nevím, pět lahví vína, jo, a pak utratí prostě čtyři tisíce za benzín prostě, protože jezdí po rodině třeba, že jo. Takže fakt to má každý, fakt to má každý úplně jako jinak, no. Fakt to má každý jinak. A málo. Já chodím dárky kupovat 23. Na rada chodím do obchodu, mm. takže... Ne, tak já jsem kámo co největší chábr, já jsem svoji nejmladší sestře koupil lísky na koncert Viktora Šína. Jo. Moje, moje nejmladší sestra chtěla, abych ji k Vánocům koupil uh, mikinu od Niktenda. Tak jsem se podíval, kolik ty mikiny stojí. A Niktendo má mikiny za tři tisíce kámo. Tak jsem říkal, na to seru normálně. <laughs> tak jsem mi koupil teda jakoby lístky na, uh, na, na, koncert Kalena s Viktorem. Ale teda ty krábe, jako Imagine, být tak ostrý, že prodáváš mikiny za 3000. tisíce. Kdybych tohoto udělal já, tak spustím novou reakční metu prostě, jo. <laughs> To je úplně jakoby neuvěřitelný. to je fakt jako úplně jako jinej jiný biznis tohle. E Pokud nechcete za letošní Vánoce utratit víc, než jste plánovali, odborníci radí stanovte si limit, využijte slevové akce, o náklady se podělte s rodinou a vyhněte se půjčkám. Krajská štábia Monika Beránková, CNN Prima News. Okay. První adventní víkend je tu. A řada lidí už vyrazila nasávat vánoční atmosféru. Já, já mám zkusit s vámi najít tu mikinu, jo. To jsem docela čuměl. Uh, dejte, dejte mi chvíli. Na dětech se vydělává nejlíp? Potvrzuju. Na, naprosto souhlasím. Na dětech se vydělává nejlíp. Choose your country. Jo, tak se omlouvám. Tak jsem se špatně podíval. Oni tady mají nějaký nějaký milion plus bundly a ty jsou za, za dva, dva, za dva, tři, koukám. Tak to bylo nějaký ještě brutální poštovní teda. No, tak to možná ještě jde. Jakože Mikina za 15 stovek se tváří, že je drahá, ale ona realita je taková, že dneska ti stojí strašně moc peněz vyrobit ty Mikiny. Jo, a, a, to, je, to je úplně jako by jedno, jak to vypadá. No. Tohle je. jde. Tohle je úplně v pohodě, tohle je úplně v pohodě. No, to je prostě jako když, ti, jako když ti lidi řeknou, že trička za 400 stovky jsou drahý a přitom dneska tě stojí výroba toho trika, ty vole třeba 280 korun když chceš, aby to bylo v nějakém normálním materiálu a potisku a tak dále. No. Jakože fakt je to šílenství. Co tady píše Gamer? Já jsem přemýšlela udělat nějakou heavy mikinu, ale jenom výroba stojí 1500 a devo to taky, jaká je. Jo. Já ti třeba řeknu, že nevím, jak to mají ostatní jakoby streameři a youtubeři, kteří prodávají merch, ale já jsem zjistil, že třeba moji diváci tak si kupují prostě merch do tomu, aby podpořili ten stream jako takovej. Že strašně málo lidí jakoby reálně nosí ten merch. Takže třeba by lidi daleko víc respondují na zábavný, levnější merch, než aby si koupili nějaký ty vole drahý youtuberský merch, protože kdybych si třeba já chtěl koupit za 3000 mikinu, tak si koupím mikinu z nějaký značky, která, která, není jakoby streamerská. Jestli mě chápeš, jo? Že přijde mi, kdyby si třeba chtěl ty vole dělat, nevím, youtuberský bundy, tak si taky prostě radši koupím za tisíc nějakou bundu, která vím, že bude kvalitní prostě třeba, no. Ale lidi jsou různý, no. Uh, jaká byla otázka? První adventní víkend je tu a řada lidí už vyrazila nasávat vánoční atmosféru především na trhy. No a zjišťovali jsme, nakolik přijde v různých městech svařák a také, jaké speciality prodejci letos nabízejí. Zasněžená náměstí vůně svařáku a medoviny zvuk kolet, to je pravá adventní atmosféra ve městech. Na brněnských trzích je největším lákadlem kromě svařáku a turbomoštů určitě tento vánoční bramborák. Sice... Já, mám miluju langoše, to je jediná věc, kterou bych mohl celý rok, to jsou mé langoše, já prostě veliký pořádný langoš brácho, až tam kotel všeho a žereš to celý den, to je nejlepší věc, to má. Ah. Za něj zaplatíte kolem 150 korun, ale podle návštěvníků rozhodně stojí za to. Vynik... Za bramborák 150 korun? To dělají ze zlatané, brácho. Ještě jedno. Nech zaplatíte kolem 150 korun, ale podle návštěvníků rozhodně stojí za to. Ty píčo, to, kdyby ti, út... to, tak to je, tak to už je jakoby fakt hodně tohle, no. Na tu placku. To bych možná zvládnul i já, ne. To je strouhanka, těsto, tak se tam dávají uh, vajíčka, že jo. Ještě něco? Uh, záleží, cibule tam, kdo dává. 20 korun třeba. No, to no, mně totiž, mě totiž, přijde, to přijde bez strouhanky. Neumím vařit. Odhaduju. Suroviny. Kdo se A... dal na tvůj názor? Langos s horcicou. D. Jo. Jo, vy to, vy to teda berete zase tak, že to je prostě služba. No já budu rozumím, tak ale jako by kurva drát nebudeš platit za službu tisíc tisícprocentné třeba. Jako dobrý porovnání mi teda přijde je to, že třeba uh, drinky v barech v Praze dneska stojí třeba 2 kilo jeden. Klidně. A to je, to je dobrý point, protože Jakoby náklad na ten drink tak je kolik? 15 korun třeba, zase to záleží jakoby na který, no. Ale teda tohle je šílenství normálně. Tak jde o ty nájmy těch stánků, třeba stánek v Brně údajně býde na měsíc na 3 miliony korun. Počkej, a můžu k tomu do tomu nějaký zdroj? Jakože pronájem toho stánku na celý proces výjde na 3 miliony? To se když nemůže vrátit snad ne, kámo. A to, a to, je jenom nájem a ty teda potřebuješ ještě jakoby zaplatit ty lidi, že jo? A ještě vedle toho, že platíš ty lidi, tak ještě potřebuješ zaplatit suroviny a trafik a tak dál. To je blbost. To nemůže být tolik, chámo. No, no, já neříkám, že tam jsou zdarma, já jenom jako by říkám, že to už jsou tři míče. Teda. Kdyby si řekl, hele, kdyby si řekl, že to bude v centru Prahy za 3 miliony, tak to dokážu pochopit. Tam to otočíš, ale nevěřím tomu, že v Brně. Teda. Šest let na to bylo 150 tisíc. Jo. Takže by to mohlo být teď třeba do půl milionu. Takže teda řekněme, že máš jakoby slow start, pak to otočíš, takže seš třeba jakoby schopnej bejt na svých v tom, že zaplatíš lidi. Třeba v Měchově stojí 12 eur na den. Tady je k tomu zdroj? Pff, tomu kámo nevěřím. Hlavní stánek na Trzích v Brně stojí 3 miliony, dvakrát víc než před covidem. 2,9 milionů se vyšplhala aukce hlavního stánku na brněnských Vánočních Trzích. Na pět týdnů to je teda. A v roce 2019 se stálo 1,3 No a tak mě to teda zajímá, co to je jako hlavní stánek. To se bavíme o, o tomhle tom jakoby jednom volném prostoru, jo. To je strašně zajímavý teda. Ceny těch obyčejných se pohybují v aukci v okolo 670 tisíc. A zaplatili i třeba klidně milion. Jo, a tady jsou tady třeba částky, jo, dobře. Náměstí Svobody a Dominikánské náměstí, pak jsou tady ta vedle, jo. 600, gastro 200, potraviny, 180, dárkový a tak dále a tak dále. Z jsou zemeslníci. Je, jejich stánky jsou nabízeny za, pev, za pevnou cenu 45 000 byla přijatelná. Jasně, protože tam, tam jakoby nemůže mít jistotu toho, že se kdy to vrátí zpátky. <koh> tam důležité je slovo aukce, že tam, kde je nabídka, tam je ponuka. Já to já to chápu, no. To je brutál to tohle, tohle, kámo. To je brutál. Ne, tak tohle to je strašně dobrý vidět, protože pokud tohle to stojí ty stánky, tak já se vůbec nadivím tomu, že ten brambor Protože to bych teda řekl, že je v rámci možností ještě úplně v pohodě. Kdybychom se teď teda bavili o těch částkách, jo. To je šílenství normálně. Holy shit. Uh, já jsem z výroby a jako švadlena mám za obyčejný tričko 100 korun a máme i trika pro maminy a ty mám za 150 korun. Uh, a, jsem placená od kusů plus elektřina, materiál, marže a, a, cena velikosti 36 taky 700. Jo, jasně, chápu. Nebo vlastně teda v, v, praxi, v praxi je, jakoby drahý je prostě úplně všechno že ono to, ono to překvapení je teda takový, že drahý je prostě všechno. To by možná mohlo být slogan letošních Vánoc. Že drahý je všechno. Ha. Vynikající, těšila jsem se na něj celou dobu z Pardubic. Je výborný, asi v okolo 180 korun. Za svařák, který na zahřátí nesmí chybět, pak zaplatíte 55 korun. Pokud dostanete chuť na nějakou specialitku, musíte z peněženky vytáhnout ještě víc. Ty píč, svařák za 55 korun, ty krávo, normálně, do prdele. Když jsem já chodil kalit do centra, tak to stálo třeba 15 korun, nebo v Praze, ty vole. To je v pohodě. No toto to ještě je v pohodě, ale ty krávo, no má to je šílencí, Taková no beruška, která je namíchaná z moštu a griotky, stojí 75 korun. Nejprodávanější drink je vozembouch, je to medovina se svařákem a ze slivovicí. Ozembouch, dvakrát. No, už Uvidíme. jsem dvakrát spadl. Výborný. A v té zimě v tom sněžení ještě lépe. V menších městech jsou trhy prázdnější, ceny ale takřka stejné. Langoš s česnekem, kečupem a sírem tady stojí 130 korun. Pokud si k němu chcete dát Langoš. dvojku svařáku, tak za ten zaplatíte 50 korun. Všude možně, kde máme svých svý známí a kolegy, tak uh, letošek je opravdu bídný. co se týče tržeb. Samozřejmě ceny Já. držíme od Lenska stejný práce si za svařák trochu... Ne, hele, je, je, já si třeba myslím, že pokud seš v takový té kategorii lidí, který v Čechách vydělávají, uh, řekněme, průměr, průměrný peníze anebo podprůměrný, tak se na ty částky podíváš, dáš si svařák a jdeš do prdele. Jo, že, že, že naprosto chápu, naprosto chápu, jakoby teď tu mentalitu těch lidí, protože to, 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 už bych možná byl fakt, jakoby situace, to možná radši ty vole udělám doma, jo. To, to co jakoby můžu, no. To je brutál tohle. A, uh, na Discordu se podívejte do novinek. Do kterých novinek? Máme na Discordu, máme třeba 15, různých novinky. Výborně, jdeme dál. Četržek. Samozřejmě ceny e, držíme od Lenska stejný. V Praze si za svařák trochu připlatíte. S částkou 90 korun na staroměstském náměstí mohou lidé pořídit jak trdelník, tak svařák, nebo i čtvrtinku točeného piva. Krajské štáby a Hedvika Kališková, CNN, Prima News. Pr to je strašlivý, ty vole. Už tak hold jako jenom. Důležitý je říct, že to je víc dělaný pro turisty než pro Čechy. Jo, tohle, tohle to je ale fakt dobrý point a to je to, že ty prostě děláš ty, děláš ty ceny spíš pro turisty. To souhlasím, to souhlasím. Že teda zase buďme féroví, já jako týpek, který žil 30, 31 let v Praze, velice málo, velice málo kdy kupuješ něco v centru Prahy. Prostě nemá to smysl, jakoby no. Právě na trhy na staroměstském náměstí v Praze teď míříme za reportérkou Danielou Habešovou, protože tam se dnes odehrává ta největší sláva. Ži Danielo, hezký večer. Hezký večer ode mě, ano, máš pravdu, odehrává. A to už z toho důvodu, že lidé sem přišli jak na otevření vánočních trhů, tak ale na rozsvícení vánočního stromečku. Ten už teď můžete vidět za mnou, jen se na něj podívejte. Má přes 22 metrů a zároveň ty světla... Na trochu svítí, můj, no. Kaputo. A která tam vidíte, tak to jsou řetězce světelné, které mají přes několik desítek kilometrů. Desítek ne, je to 6 kilometrů, abych tedy byla úplně na pravou míru to uvedla. Zároveň ty ozdoby, které je zdobí, jsou žluté a zlaté a červené, což žlutá a červená je barva Prahy, tak právě z toho důvodu. No ale ta hlavní věc, tak ta se odehraje zhruba už za dvě až tři minuty. To bude takové už světelné rozsvícení a animace. Právě letošní rok je ten rok, kdy se slaví premiéra 50 let od vysílání tří pro popelku. A tato hudba podkresluje celou tu animaci, která let. každou půl hodinu od 16.30 do 21.30 probíhá každou, tedy tu hodinu v půl. Okay. Což ostatně můžete za chvíli vidět ostatně, ale počkejte si na to i v dalších dnech, jestli tady můžete. Zároveň chci dodat, že těch trochu, těch vánočních stánků je tady přes několik desítek, mělo bych tady být zhruba 80 a ty vánoční trhy i vánoční stromeček bude rozsvícený až do 6. ledna. Masakr, kámo. Masakr. Toto je bylo velmi zajímavý. A toto je ještě k tématu, jo. Brno je evropské hlavní město Vánoc. Díky adventním trhům máme si titul. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, všichni flexy s vás stroma má Začal advent na zem. OK, dobře. Ne, tak já si třeba tomu tomu vůbec jako nedivím jako Imagine, aby to vyhrála. aby to vyhrála Praha, jo. Jako realita je fakt taková, že ty vole Praha už teď skutečně není město pro Čechy. A já už jsem to říkal několik let na zpátek a opravdu se nemyslím, že by dneska dokázal v Praze žít normální Čechoslovák. Prostě čistě kvůli tomu, že ty ty prachy v Čechách nevyděláš. Na to, abys tam dokázal žít. Já neříkám jako, že to nejde, jde to, určitě, jo, ale jako, že jde to prostě špatně. Je to teda zase, abychom byli jako férový praj Brno je taky drahý úplně stejně, takže to je složitý, no. Já tady bydlím, tak ty máš takhle týry trojku, takže ty jsi miliardář, rozumíš, prostě. Uh, a ty lidi co dělají asi v Praze? No ono je to jednoduché, ono taky strašně záleží, co děláš, jak děláš a tak dále, takže já třeba zkusím dát příklad, jo. Já jsem si koupil barák za Prahou v době, kdy ještě ty vole nemovitosti nestály tolik, kolik stojí. Kdybych měl teďko jít od nuly a teďko bych se snažil sehnat nějaký barák, bez šance. Já bych prostě musel buď to začít krást, a nebo začít dělat zase ty vole prostě fejkový drámy. Jo, nebo nějaký, prostě, nějaký podobný content, jakože to prostě fakt nejde tohle, jo, zaplatit. Kdo se je na tvůj názor? Toto je ty stromce D. Tak je stromečkům, jo. Nejhorší Christmas tree in Kanada. Ježíš, to si děláš, prdala. Okej, okay, tak to je, to, je, to je výborný vidět, no. Jak vy Češi vnímáte nás pracující Slováky u vás? Berem vám práce nebo se s tím v pohodě? Já si myslím, já si myslím, že Češi a Slováky neřeší. Teda as, as takhle, Ono on asi zase záleží, koho se zeptáš k tomuhle tomu. Jakože teda zrovna, zrovna, mi přijde, že taková ta xenofobie je spíš namířena na Ukrajince a tak, že prostě lidi mají problémy se vším, přitom, přitom jakoby prostě to, jestli tu práci máš nebo nemáš, tak to je na tobě, že jo. A teda hlavně, jakoby bez Slováků, tak by nemohl náš trh práce fungovat. Prostě tady musí pracovat sta tisíce Slováků. Možná dokonce i třeba víc to bude, Však Praha není zase tak drahá, nespí se koukat akorát na centrum a vybrané lokality. Sídliští jsou hodně při, při, přijatelný. Ale já s tím drogere nesouhlasím. Jako já, když ti třeba řeknu zase, zase, jakoby realitu, tak já jsem prodával uh, poměrně veliký byt v Praze na Proseku, bylo to 3 plus 1, který jsem rekonstruoval, a já jsem ten byt kupoval za nějakých 1,5 milionů. Uh, prodával jsem ho za nějakou částku, to je teď jako úplně asi jedno, ale dneska ten stejný byt tak stojí 11 milionů. Chápeš? Jo, a teď, kdybychom se bavili o nájmu, tak ten týpek, který uh, tam bydlel, uh, který, který tam bydlel, jako by u nového majitele, tak kdybych teďko vzal to, že já jsem platil hypotéku třeba 9 tisíc, tak ten týpek, teďko co tam rok bydlel, tak platil třeba 31 tisíc nájem. Včetně energií. Jo, takže já jakoby neříkám opět, že to jakoby nejde, jo, ale třeba prosek, tak to je ty vole úplně v prdeli, jo. To je prostě na kraji Prahy. Ty můžeš třeba argumentovat tím, že zrovna prosek je třeba dobrá lokalita, protože tam sedneš na metro a jsi za chvilku v centru nebo prostě jako někde jinde, ale to je sídliště, chápeš? Sídliště. To není žádný barák, to, to, nemá, jo, nemáš parkování třeba. Tam nemáš žádnou garáž, to je prostě úplně normální starý panelák tohle. Chápeš? Jo, takže tohle to je úplně šílený. A já třeba chápu, že ono to je poměrně jako by velký přepal teď všude možně, ale nemyslím si, že je zase takový rozdíl, jako by na kraji Prahy, protože prostě pořád budeš platit za bydlení přes 20 tisíc, i kdyby jsi byl jakoby v levným, no. no. tak to je všechno. Tak teď, jak jsem říkal, prostě všechno je drahý. A ty bramboráky jsou krásné. Dal bych si bramborák, ty vole. Ach, bože můj. Dal bych si bramborák.